Našemu milovanému italskému instalatérovi už pomalu táhne na 40. V průběhu let zvládnul Mario na každé nové konzoli Nintendo udělat revoluční poprask a Switch není výjimkou. Super Mario Odyssey byla naprostá špička mezi 3D plošinovkami a to nejlepší, co může Mario ve třech rozměrech nabídnout. Poté vyšlo pár portů, nový Paper Mario, ale od poslední naprosto tradiční dvourozměrné Mario skákačky už uběhlo 10 let a zhruba 16 titulů. Očekávání tedy byla právoplatně na místě a Super Mario Bros. Wonder je konečně tady. Namísto houbového království je tentokrát v nesnázích Flower Kingdom a jeho princ Florian. Bowser si to jako obvykle nakráčel do míru milovného království plného květin a zpěvu a sebral naprosto nechráněnou a neskutečně mocnou Wonderflower. Ta mu dala neomezenou schopnost přetvořit jakoukoliv hmotu na něco jiného. A tak všechny domečky v království přeměnil na klece a sám sebe proměnil v obrovský hrad. Ano, hlavní záporák tohoto dílu je obrovský létající hrad ve tvaru hlavy Bowsera. A jak tomu tak obvykle bývá, je teď právě na vás, abyste prošli 6 velkými pestrými světy, osvobodili uvězněné obyvatele Flower Kingdomu a pozbírali Wonder semínka, která dokáží zneškodnit Bowsera. A že je to pořádná, pestrá a zábavná cesta, jsem se přesvědčil hodně rychle. Jedná se opravdu o čistokrevný love letter tradiční Mario skákačkám i kreativní komunitě Mario Makeru. Nejde jen o to, že mimo úrovně typu dostaňte se zleva doprava a skočte na vlaječku, tu je nespočet jiných typů, ale hlavně o to, že i ty klasické úrovně jsou naprosto unikátní a vždy nějak překvapí. Super Mario Bros. Wonder zkrátka srší mnohými novými nápady, zatímco si bere to nejlepší ze všech dílů v sérii. K dispozici máte ku příkladu rekordní počet postav, za které můžete hrát. Máme tu Maria, Luigiho, Peach, Daisy, ale i 4 varianty Toadu, 4 varianty Yoshiho, potrhlého králíka Nebita a Toadette. Na rozdíl od minulých dílů se ale až na výjimky tentokrát nijak neliší schopnostmi. Pro příklad, Peach uměla skákat výše a používala svou sukni jako elegantní padák. Teď se ovládá v podstatě stejně jako samotný Mario. Za to je tady ale něco mnohem lepšího. Nový díl disponuje nepřeberným množstvím takzvaných odznáčků, které můžete získat za určité výzvy rozeseté po světě a dělí se do 3 kategorií. Akční odznáčky vám dají novou schopnost, jako je třeba wall jump nebo vyšší a delší skok. Booster odznáčky vám zase pomohou se trochu svižněji rozehrát. Mohou vám třeba na začátku každého levelu dát nějaký power up, a nebo vás nenechají umřít, když spadnete do díry. Jednoduše vás bublina pošle zpět na pevninu. A jako poslední tu máme nejspeciálnější typ odznáčku pro největší experty. Je velmi těžké je získat, ale drasticky vám změní průběh úrovněmi. Je tu třeba odznáček neviditelnosti, při kterém vás logicky žádný nepřítel nevidí. Jenže vy se taky nevidíte. A tak se musíte řídit kamerou a prachem za vámi, abyste poznali, kde jste. S touto změnou přichází do úrovní neskutečná hloubka. Každý průchod si můžete zvolit jiný aktivní odznak a lépe se dostat na naprosto odlišná místa. Odpadává i nutnost hrát za postavu, za kterou nechcete, jen protože má tu a tu schopnost. Obzvláště pak v kooperaci byl v předešlých dílech problém, že několik lidí chtělo specifickou postavu právě kvůli nějaké schopnosti, ale každý si musel vybrat jinou. Teď si konečně můžete zvolit podle vzhledu. Tedy až na zmíněné výjimky, které umožňují i těm nejmladším hráčům si zahrát tento díl. Za Yoshiho a králíka Nebita vám totiž nepřátelé nemohou nic udělat. Yoshi je navíc může tradičně pohltit a poté vyplivnout na dalšího nepřítele. Super Mario Bros. Wonder je tedy opravdu pro naprosto všechny dovednostní skupiny. A to platí i pro druhou stranu spektra. Nintendo totiž myslelo i na ostřílené hráče, kteří mají za sebou kdejaký Super Meat Boy nebo Black Hole. U každé úrovně je znázorněno 1 až 5 hvězdičkami, jak obtížná vlastně je. Pro normální průchod hrou ani není potřeba se 5hvězdičkových nebo snad i 4hvězdičkových úrovní dotknout. Ale pokud se na to opravdu cítíte a nestačí vám obtížnost základní hry, nový Mario vás řádně proškolí. Je tu pro vás v podstatě jeden celý svět, kterým si projdou jen ti opravdu nejlepší z nejlepších. Je plný výzev vyžadující pixelovou přesnost, smysl pro rytmus a neskutečnou rychlost. I o nové power-upy není nouze. Můžete se teď například prakticky stát bublifukem a každá vaše bublina může polapit a zneškodnit nepřítele. Nebo se z nevysvětlených důvodů můžete jednoduše stát slonem. V tu chvíli máte neskutečnou sílu,
Můžete ničit bloky, mlátit nepřítele nebo zalévat květiny svým chobotem. Každou chvilku jsem měl příjemný pocit překvapení a okouzlení, když jsem se dostal o pár úrovní dál a vybavilo na mě něco naprosto nového, co jsem nečekal. Závody se stonožkou na bruslích, úroveň, kdy se vše změní na top-down perspektivu, nebo třeba hudební orchestra s doprovodem zpívajících piraňa květin. Vzhled úrovní, typy nepřátel i pestrá hudba se neustále měnila. Objevila se i hromada hudebních nostalgických pecek ze starých dílů. Celý svět zkrátka neustále trsá do rytmu. A co se týče animací a grafiky, je vidět, že zde šlo mnohem více pozornosti do malinkých, ale viditelných detailů. Nepřátelé se krčí a vyděšeně šklebí, když se k ním přiblížíte, a do trubek Mario neklouže nudně pomalým směrem dolů. Namísto toho se opravdu poctivě instalatérsky snaží vecpat dovnitř, což vypadá ještě vtipněji, když je v obrovské sloní formě. Po levelech jsou rozeseté wonder květiny, které vás po sebrání vezmou na opravdu barevný výlet. Trubky se začnou hýbat jako žížaly, květiny budou zpívat a pokud se vám v tomto alternativním pestrém světě povede dostat na konec, dostanete wonder semínko navíc. Po celou dobu hraní můžete mimo mince narazit i na růžové flower coins, za které si můžete dokoupit životy, další wonder semínka a nové odznáčky. Těch je dohromady 24, takže i kdyby vás Super Mario Bros. Wonder už tak nebavil, stačí trochu pozměnit styl hraní a úrovně jsou hned trochu svěžejší. A pokud si nevíte rady s tím, které vybrat, můžete tlačítkem poprosit prince Floriana, aby chytře určil, který odznak se hodí na danou úroveň nejvíce. Ve vodních levelech vám tedy například poradí delfíní odznak, díky kterému plavete extrémně rychle. Kdo by to řekl, že podvodní levely budou někdy zábavné? Tenhle celý balíček zábavy si můžete užít až ve čtyřech hráčích, ale pouze lokálně na jednom switchi. Online režim se od lokálního výrazně liší. Místo spojení až čtyř hráčů se tento mod nese více v asynchronním duchu Dark Souls. Ano, ze všech her zrovna Dark Souls. Skrz úrovně vám teď budou pobíhat siluety desítek jiných hráčů, kteří tudy nedávno proběhli. Vy i ostatní hráči si pak můžete navzájem zanechávat záchytné body ve formě kartonového stojanu v podobě vaší postavy. Pokud v levelu zemřete, máte 5 vteřin na to doletět k jakémukoliv cizímu stojanu a tím se oživíte. Tento online mod se dá samozřejmě kdykoliv jedním kliknutím vypnout či zapnout. Jen je škoda, že pravá kooperace se dá opravdu hrát jen lokálně na jednom switchi. Charles Martinet, který Maria a Luigiho daboval celých 25 let, zrovna před rokem s touto rolí skončil. Namísto něj dělá typické mariovské jásání a hekání Kevin Afghani. A popravdě odvedlo skvělou práci. Kouzlo původního hlasu Charlesa již nikdo nenahradí, ale trvalo mi pár hodin si uvědomit, že to není on. Ve shrnutí je Super Mario Bros. Wonder naprostá špička a v podstatě kulminace toho nejlepšího z celé historie dvourozměrných Mario her. Najde se tu něco pro každého. To, co revolučně znamenal Super Mario Odyssey pro 3D podobu série, znamená Super Mario Bros. Wonder pro tu 2D. Celé toto dílo navíc běží na nepřetržitých 60 snímků za vteřinu, vypadá božsky a hudební doprovod si budete broukat ještě hodiny po hraní.